vítej tady a vítejte u dalšího dětského Vortex Challenge na Tarikempu. A dneska tu máme tři soutěžící. Matěj, Otakar, Tomáš. A trest je velmi jednoduchý pro toho, kdo prohraje. Máme tu mlíko děcka. Ten, kdo jako první nazbírá písmena T, E, X, bude politej s bílýma dvěma. Co? Vosa na foťáku. No tak co, ať se kouká, to mi nevadí. Bude politej mlíkem ten, kdo prostě nazbírá první tři písmena. Jednoduchý, ne? Raz, dva, tři. Nůžky, papír, teď. Ty pozlední. Každopádně, pokud se vám video bude líbit, dávejte lajky o 106. Instagramy kluků, pokud nějaký Instagramy kluci mají dole v popisku pod videem, jo? Balance. Wall spin. O, oh, dobře. A bez trička. A bez trička. O, vidíme svaly, trička. Svalouši, motivace, motivace. Pojď. Wall spin. A do flow, do flow. What? Do flow, no jo, to je flow, to je teda flow, kámo. To je flow, jak se vidě. Okej. Ty jsi ale balancér, to stačí. No? Balancér, ty jsi pěkný balancér. Volran. Do převýšení, takže. Do převýšení a ještě bez kalhot. Bez kalhot, my tady dneska máme striptease. To je celý? Aha. Run precist. Ustoj dopad. Drž předmět. Drž u toho předmět. Dobře. Dive roll. 360 rotace. To undervolt. Křížkovaný. Dive roll. Boom. A? No co? Dobrý. Odrazem od zdi. Kick up. Prostě, pak by se mě takovou odrazil tady. To ne. To ne, co? Uznáš? Ne. Co ty? Já jo. Ty to uznáš? Jo. Tak si střihněte, kdo z vás vyhraje, tak ten má pravdu. Raz, dva, tři. Takže ty neuznáš a máš první písmeno, máš co? T. Téčko. Co to je? Shoulder bolt? Shoulder bolt, ten je v pohodě. S precizem. Oh, speedball. Jo, je tak pojď. To je teda flow jak prase, jo. A tečka. Bylo to jak javon? To nemá být flow, kámo? Ne, to je roll. První pokus v hajma. Ty máš první pokus špatně, protože kámo, jako já bych ti neuznal vůbec to, teď to nebylo plynulý, že ne lidi? Teď on tady prostě chodil, on si ani nepamatoval, co má vlastně dělat. Takže, šel bych pré, co? To je jak v CS-ku tohle. Pak bych se skočil, no shoulder bolt a speed, a to je celý. Dobře, shoulder bolt. Jako já nevím, jako ten shoulder vault. No, asi ne. Takže máš téčko. Lazy vault, použij strom. Použij jen jednu ruku, použij strom, lazy vault. Zase za tebou běžím. Zase za tebou, proč budu za tebou? Trenéři nám říkali, ať běžíme, když nemáme co dělat. Aha, a co tam děláš? Já. A teď nepoužíváš, nepoužíváš strom? Já půjdu do kopce. První pokus se nepovedz. Oh, a má písmeno. Má písmeno, takový blbosti. To se mi nikdy nestalo. Jakože bych to dělal s jednou rukou a jako... Kontakt front. Oh, nice. 180 rotace. Drž oční kontakt. Ouš. Pojď. Dobře. Tohle bych mu uznal. Na začátku jako, no já nevím. Já bych mu to uznal. Jo. Přemet vpřed. Přemet. Z výšky, jo. Z výšky, jo. High five s kámošem přitom. Uznávám. Uznávám. A dobře. Front flip. Easy. 180 rotace, dobrý. Na tvrdý povrch. Na tvrdý povrch, Tomáš. A první pokus nepoveden. Ale dobrý to máš, tu rotaci. Ohoho. No,
A zapomněl 180, takže mu to neuznává. Přesně tak! On to skočil a jak byl nadšený z toho, tak úplně zapomněl, že má udělat ještě 180. Takže má písmeno. Hvězda použí paletu pospátku. Takže jako... Jak pospátku? A to sdělal na druhou stranu? No. Fakt? Jo. Věříte mu? Já bych mu to asi uznal. Jako jo. Kongrou? Kongrou je super. Strike. Wow. A zakončí usnutím. Odraz z kytlípu. Dopad na žiněnku. Botách kámoše. Botách kámoše, dobrý. Tak já budu na bosu, ale dobrý. Dobrý? Tak si pojďme. Dobrý? Jo. Díky moc, Zuši. Cože? Díky moc, říkám. Kedlíp. Kedlub na líp. Použij schody. A po pičím stylu. Já jsem čekal, že teda na konci ještě uděláš jakože, že ukáže své svaly teda. Na konci, ale. Tak dobrý, abych mu to uznal. OK lidi, dozvěděl jsem se, že v neděli tu měl někdo na rozky, někdo jménem Jan. Kde seš, Jantu? Potlesk. Tady máš dárek od nás. Dáreček, 11? 12. A skoro jsem se trefil. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Tikťák? Hej, počkej. Odraz. No, tak jako to při tikťáku je, no. Bez bod. Jo, jo. Vešky, ne, to je jedno, je to tikťák. Je to jedno. Má to. Jo. Jdeš volt. Laché, to je prostě... Lašečko. To je otočka na... Ne, to je zhoupnutí na rukách. Baglem. Máte někdo bat, jo? Hezky jdeš. Jo. Oh, dobře. Flick. Wall climb. Skok. Skok. Ty jo, pěkně. Jo, to bylo pohodě. Dobře. Ne. Nezdávej to, pro... Tak má písmeno. No ale to mohl ze zhora dolů, do žiněnky. To jo, no. Reverse vault. Zábradlí. Použij kolem jdoucího. WTF. No. Tak to máme, jdeme dál. Jako mě se ten reverse líbil, no. A našel srtěnka, nebo co to je? Rtěnku jste našli? Já nevím, co to je. To je moje, to je moje, sakra. Sorry. Doufám, že to nikdo neviděl. Convolt. The plyot, poslepu. Poslepu? Oh! To prosím, prosím. Tak ty ale nevíš vůbec, jak skákat kam, to je nebezpečný celkem. No, nevím, děláme to jinak. Nejdřív plyo skočíš s očima. Tak. Když jsi to nenadal, nadal? Jo, když se mi to nadalo samo. Fakt? No, ty to nevidíš? Jo, jo. Jste z toho smutný, ale. Backflip, použij lampu. Lampu. Zrcadlově obráceně. Já normálně, ale pojď. Co kamoš, běžíš kámo? No, on se tady toho předtím dotknul, já jsem si všim. Jo. Pop vault a zpomaleným pohybem. Na trampolíně zpomalený pohyb. Oh, tak první pokus, haj. Počkej, jak jsi to dělal? Křížky na hlavu. Dal to a běž trampolínu. Kamu, to je sprint. To je sprint. Ale zpomalený pohyb musí dát někde jinde. No a teď můžeš udělat zpomalený pohyb. Úplně. Já mám na trampolínu. Zarek, zahrajem si auta. Pojď flow, drž flow, drž flow. Mám to? Měl to zpomalený. Takže já bych to neuznal. Já taky ne. Underbar. Do krajina. Ruka v kapse. Je takhle, jakože. Jako jeden nebo dvě? Jo, koukám, jak jeden. Dobrý. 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 Jo. Side flip.
Dopad do kliku. Dopad do kliku. Dopad na jednu nohu. Děcko, pozor, říká děcko. Já co to, dobrý? Tak? No, tak musíš to dát znovu. První pokus v háji, křížek. To je prostě... No. Dotknu se tam. Tak. Křížek. Křížek? Křížek Oskarovi. Ne. Poletím mlíkem. Fakt? Počkat, to je konec jako? Ty máš třetí písmeno? Máš X? Hej kámo, plácni to. Já se tak těším. Jo. Těším se, to bude legrace. Na ten trest? Jo. Těšíš se na mlíčko na vlasech? Takhle to bude. Jak to neumíš? Už. Já si to na sebe vylej. A už to mám. Oh, pojď. Oh, yes, pojď ještě. Yes. OK lidi, my doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dávejte 1 000 000 lajků, dávejte odběr na tenhle kanál, dávejte zvoneček, aby vám už nic neuniklo. V popisku máte Instagramy kluku, pokud ho tady mají. Pokud byste mě chtěli někde vidět, tak můžete dorazit třeba na workshop tady.cz/workshopy a nebo v létě na tady.cz, dole v popisku máte odkaz, tam se můžete přihlásit. A můj merch na stránce enjoythemovement.cz. Dobrý, tak jo, pozdravujte mámu, my se s vámi loučíme, uvidíme se společně u dalších chlupatých videí, čau. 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 A pozdravujte mamku.